Čus, vítam vás u nového videa z Reload Cupu, ktorý nefungoval na Európe, tak som ho išiel vyskúšať jednu hru na Middle Easte, dali sme jednu hru, bola tam spojená mapa z Chapter 6 aj z Reloadu, takže to dopozerajte do konca, budem na follow, like a koment, a ináč každý deň streamujem na Kiku, volám sa tam Filipo23, takže budem rád, keď tam dojdete. Oh my god, ideme dať, ideme. Vidíš ty mapy, vidíš? Jo, vidím. Letíme, vole, trošku. Oh my... To není žádnou kasi, poď sem. Kámo, co ten dělá ten Battle Pass, vole? Dělá ten Battle Pass. Díky Na mapě, kámo, more, otočený o 90 stupňů. A hej, jak se jde, kámo? To je Tokyo Drift. Ale sú tu normálne zbranie. Ale jo, to je normální zbraně v Reloadech. Idem to tu ovniť. Ale bro, vítejme zde máma. Naši otcové jsou... Ty, kámo. A tu kým ako nájdeme, vole? Frosty prime. Čau Frosty prime. Jak sa máš, Frosty? Ináč. Mám crashpad, idem tako vykivovať ako random úplne. Už mám placementy, brácho. No. Frosty budem duo. Já budu klidně s webem duo, ale mi to nevadí. Pridáme si borci, poď. Daj mi jednu borovku a daj crashpad. Máš ešte borovku? Dobrý, ne? Ne. Že mě splitnul, tak ne. Nechápu tě. Bol splitol, věřte. Jo, budem duo, chceš tahat, jo, ty nulo. Fajte se, on mě se fajte. Mám víc PR jak ty, Frosty. Na to už nesplitol tak. 20 jsem to letí. Ej, tak co? More Booming Base. Čo chceš, A kámo? som more booming base. Godzone, to je Legend God mapa, kámo. Nazdar, Frosty, nazdar. A třeba tady jeden, který bude Dead. 3 killy dohromady. Whitey, Lagi, fully. Nice, to byl se Campos, ne? První bod, hele chlape. Kupuješ se jako vex, jako... Mám úplně velké Lagi, Já mám. si dělám prdel, ale... Zabij ho. Fajty. Dál, vole. Nevíš, co zabije, kámo, drťo. Pojď. Nice. Už větší, proč ti dal taky damage, vole, má epickou tanderku. No. Klidně ne. Co dělá Olík, 999. Borec letí, šuďo. Teď mu dám hlavu. Hej, ty určitě, vole. Je to ten white. 19? Nebo EU. Nevím, ale Říkal. začínají placementy, let's go. Blablabla. A my nedáme na placement, my dáme kamo na killy. Co dělá u Flipa 20 lidí? Hrajeme 5 minut, až máme 20. A on tu campy, jsem dead. 70. Nice! No, musel, že si campy na trade. Pojď, rez má ser na finish. Double kill. Co děláš? Co dělám zase na druhé straně, vole, nechám ma. Víš, že je tam, já jsem věděl, ale já jsem si, že s těmi zverami jako tak. Daj mi biga. Iba jeden tam je? Biga or bot, my... Myslet znamená hovno vědět. Ty drž hubu, ty ani nehráš. Negr. Ty si kámo. Hej, ty jsi cripple, kámo. Dobre, počkej, sepy. Zabonovat. Porušil pravidla servere. Dick. Dváš ty neube. Mám zad white. Dead. Best. To je čo, vole, čo kádávaš? On podal jen vrdne. Doraž si, stára. Kam idem podrob. Na této divnej mape. Já mu nebudu zase dávat unban, tak mu nedaj. Ne,
To zresoval. Preď Mark. Wow. Bude city. Viete asi, maybe. Nejde to ono. Je to posratý. A odkiaľ majú grapplera, však ja chcem taký loot. To budem Udělali s mapou, kámo. dať unban. Ja ti unban nebudem dávať. Kamo, ne. Ty reloadní. No, finally. Mám ve hru tady skin, vole. Seru na to. On mi je borec. To je extrémne lagy. Cez stenu mi dal. Ready bro? Crack. Dead bro! Nice. Druhý chlapec. Ty. Také lagy som nemal ani predtým, kámo. Minule, keď som hral na tom midliste ako teraz. Nice bro, nice. Tu je strom proste random. Česko, let's go. Woohoo. Dal ještě 10 kg. Nevím. Kámo, to je normálně lokaci do pizza. 19. To je insane. Ale proč takovýhle lokace Tak hraj neudělají, kámo? kapsel, Lirs your shoes. Dobře, kámo. Máš nick Vypadá Fenasepi. líp jak normálně. No jo, ale oni sa teda nenechajú už. Kamo, ale pozri, to sú random stromy nám. Len tak. Po týchto púšneš. Je ten, co letí. Tak ja mu dám hit a ty mu daj pištolkou. 19, 20, 20, 2x20. Nice! Insane. Aimbot, dead. Je tomu. What? To som jednou nokol, kde je, vole? Tu dole. Nie si pre ten loot. Máme teammate, to je někde. Peter Bota som zabil, čet. Peter Bot! Peterbot. U mňa máš jednotkový grappler. To mě úplně k prdu. Idem čet, zipu. Borec letí. Dead! Ne, my jsme se tradeli. To fakt? Přežij, jo? Jak Přežij, to? přežij. Morena podkopáva, halo. Ja mám také lagy, vole. NPCčko, fakt. Proč rychle? Nice, letím. Prečo Peterbot by si mi to robil? On sa pohol práve, kámo. Fuuu! Som dead, jo? Borec je goat s mamutkou. No, 0 pingu. A tak to nie je nič nové asi. Kreklej, Dobre. Mám jedno, healem sa. Jo? Prešutí, jo, brácho, když máš vajty. 30. Má jedno. Nie, má prvý to. Go Filmarde. Kámo, presne. 130 tam, borec. Proč mi dal ban, ty koště? No si podal N-word, ty debil. Však ano, však stejně to neřeší. No a kam, ale. A borec je to. Má dobrou komunitu, chlape. On tady kempí prostě retard. Prespam. Sám podřízně se, vole. Nebolo. To asi nepreberem, čo? To ne, mám 100 AP. Lirťo, prečo si to spravil? Já to nemůžu, brácho, sorry. Musím dát ještě 5 kg aspoň. Nice. Potřebuji z něj kill. Nice. Možná som insane, čet. Milión ping, ale ja som insane. My to musíme vyběhnout, teď to před náma, kámo. To je Čeká. solo. Hej, ale ja mám... Jo, vytlačí zóna, sorto. Jasný. Letí to ostro. Hit 3, 2, 1, hit. Fú, skoro. Hit 3, 2, 1, hit. Skoro. My jsme kluci z basy. Je. To je borec. My jsme kluci z basu. My jsme kluci. Držíme spolu basu. My jsme kluci z... Aha.
More chilluj. To budu dělat pasu. Čekaj, má jedno, fakt jedno. Kreklej. Spawnu. Kliks, vole, to byl kliks. Zabil se kliksa. Kam ale mohl by se respawnout ten borec. Jo, já už hraju Evropu. Dobré. Jedna. Teď se respawnuješ do nekonečna, kámo. Ale kamo? Borec prostě ho bude resovat za zónou kľudne, keď dá po dvoch. Ja to nepochopím. Nice, best. No, ne. Tam dole máš moju loot, kamo, tam máš instant dole loot, jak sa slidneš. To nie som zomrel, tam. A jo, oni už to endnuli, ty ranket kapy. Let's go. Ale to dohrávám, vole. Ne, to je Middle East. Poď mi helpnúť. Oh no. Ja som dal 2 hity, musím sa rotali. Pre mnou. 23. Co ten loot? Daj mi nabaj do mamutky. 70. Nemám, já mám 3. Jo, aj Evropu endnuli. Čekaj. Tak čo čakáš? Jo, go? aj EU endnuli, no. Keď nevedia spray cap. Počokneme na nich. Do tohoto. A málo. No A jdu hrát asi s duem něco. Let's go. Tak to pozdravuj prostě. Borec mal Pak to endnuli, jo. Kde je Na si Evropě. pihod? Na Middle East. No ne. Sebeho duo je Kubajs. Amara cheater. Yeah. Hm. To bajs necheatuje. Ale kamo fakt? Tu nie sú respawnejka. Zarespawnujeme až 6 zónu. Tady je. Kamo, dobrý haj, ne? Hej. Ja to nájdem. Co jsi to udělal? Čo? Já jsem se spalnul jen tak tady, kámo. Nějak. Klidne ti. Za mnou. Čo som počul, tak kde groplerovať. Komu oni sú boli na pod mapou. Ne, pod náma jsou. Hm. To je duo. Tam ten kap ide, to je Middle East. A vidíš, aká to je mapa? Dá. Crack? Whitey, full hit? Pickaxe, bro, pickaxe. No, Let's go. yes. A jsme mezi prvníma, let's go. Nie sme medzi prvnými.